cesty do jordánské pouště Wadi Rum jsem měl zpočátku obavy. Řekl bych, měl jsem strach. Avšak to, co jsem prožil, bylo snad největším prožitkem mého života. S přítelem Chalilem jsme jeli od Mrtvého moře a z Petry, kde bylo na můj vkus až příliš turistů, do jordánské pouště Wadi Rum. Přespali jsme a najedli jsme se v oáze u Beduínu. To samo o sobě bylo velkým zážitkem. Samozřejmě, že mě zaujala příprava jídla, která spočívala v přípravě v žhavém písku. No a pak přišlo ranní probuzení a první pohled do té nádherné surrealistické krajiny. Projeli jsme část pouště, téměř všechna nejzajímavější místa a věru, každému bych ten pohled přál. Vidíte? Takto se připravuje pravá beduínská káva. Ta krása, která mě obklopuje, mě připomíná Gaudího, Salvadora Daliho. A takto si představuji surrealistickou krajinu. Doporučuji vám všem a přeji vám všem, abyste se také přijeli podívat.